Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně v tomhle případě Sumeru a z Mezopotámie. Chci mluvit o těchto soškách. Asi jste je už viděli. Myslím si, že většina z vás si z internetu zná jako reptiliány nebo Anunnaki, ještěří bohy nebo ještěří lidi, cokoliv podobného. Týká se to vlastně konspiračních teorií, o kterých jsem dělal nedávno tak nějaký video. A je to dokonalý příklad toho, jak se na tom, v tom moderním internetovém prostředí vlastně můžou třeba objevit starobylé artefakty, například z Mezopotámie, Sumeru, z ubaidské kultury, jako v tomhle případě, z 3. a 4. tisíciletí před naším letopočtem. A vlastně lidé bez jakéhokoliv jakoby zkoumání, nejde o to, že bez znalosti, ale bez zkoumání, vlastně jako usoudí, co to může být, na základě něčeho, co třeba tehdejší lidé vůbec nesmýšleli. Tyhle ty sošky, teda údajně mají představovat podle těch konspiratiků a podle všeho možného, co najdete na internetu, prostě ukázku toho, že ve skutečnosti dřív byly ještě božstva, že lidé prostě takhle vytvářeli jejich sošky a podobně. Tak co to teda doopravdy je? Tahle ta socha je fakt hrozně děsivá. Možná proto se okolo ní vlastně vytvořily ty pověsti. Ona to není jenom jedna socha, je to spoustu podobných soch. Většina z nich spodobňují ženskou postavu. Existují i s mužským, ale s jejich minorita a vlastně v pozdější mytologii ztratili úlohu. Jo. Dá se říct, že tenhle dračí člověk, dračí muž a dračí žena, jsou určitýma zpodobněním toho, co už jsme si na začátku toho těch videí o Mezopotámii nazývali jako Abzu a Tiamat. Každopádně my se zaměříme hlavně na tu ženskou podstatu. Většina soch zpodobňuje tedy ženu s prsy odhalenými, trojúhelníčkem jako přirození a vlastně má ještěří hlavu, plazí hlavu. Takovou zvláštní. Možná si říkáte, co to teda je? No a samozřejmě někteří z vás by řekli, no tak to je jasný, to jsou přesně ještěří lidi, jo? Podle mě je důležité se podívat hlavně, co teda by to mohlo skutečně zobrazovat z našeho světa. A je pravda, že to teda vypadá jako nějaký ještěr plas. A když to tak jako dohledáte a zjistíte, tak najdete vlastně jednoduchých informací, že dřív v Mezopotámii, ale i v té oblasti Sumeru, žili varani. Jo, ty zvířata, které znáte jako varan komocký a nevím co všechno, máme je v zoo. Žili tam varani, což jsou jako fakt dost nebezpečný svině. Já bych se jich bál, představte si to, žijete teď někde v tom starověku, jo, prostě v té vaší vesnici, nemáte žádný internet, nemáte učebnice ještě, nevíte, jaký zvířata žijou, znáte pár zvířat, co žijou okolo vás. A najednou v dálce prostě vidíte tady toho divného ještěra, co se k vám strašnou rychlostí žene. On umí být hrozně rychlej, ten varan, jo, to určitě víte z těch dokumentů. A prostě sežere vás třeba. Tak to bych fakt nechtěl zažít. Hlavně to sežrání. Ale varan je fakt jako docela nebezpečná stvůra. A vlastně v tehdejším Sumeru a v té ubaidské kultuře předtím byl nazýván jakýmsi drakem. Dokonce některé božstva, jako třeba Dumuzi a Inanna, tyto dva, jsou nazývaní syn, popřípadě dcera, toho draka a vlastně doslova ten termín Dumuziho staré jméno, vlastně to ještě původní, zní doslova jeho matka je drak, jo, nebo moje matka je drak, nebo je zakydla. A zase u Inany je to její matka je drak. No, to je právě tahle ta zvláštní dračí socha a představuje opravdu ta hlava varana. Protože varani tehdy byli nejenom obávaní a mocní, ale byli i uctívaní. A teď si říkáte, tak to je docela teorie jako odvážná, ale neplave na hru na vodě, tak možná, že teda tam žili dřív, jo, podle archeologických těch a tak dále, ale tak proč by uctívali varana? No za prvý tehdejší lidi uctívali každý zvíře, zvlášť ty mocný a nebezpečný. Ale to jenom tak mimochodem. Varan nebyl uctíván jen tak z ledajakých důvodů. A je to docela zajímavý, proč. Když se vidíte na tu ženskou sošku, a to je to hlavní, že jo, tak asi víte, že většina z těch ženských sošek většinou symbolizovala něco s plodností, pochopitelně. A není tomu jinak ani tady u té varanice. Ona je hrozivá matka, dračice, a zároveň je symbolem nejenom plodnosti, ale i něčeho dalšího.
Tak nejdřív ty plodnosti, říkáte si, tak kolik varan může mít jako potomků. No třeba teďka jsem to nakoukal, že Zoo se chlubila, jak ta její varanice má nějaký prostě úplně přes 40, já nevím, 42, 46 prostě nějakých takovýchhle potomků, vajíček. A že to je fakt jako obrovský množství. Což je docela dost, jako. Na to, že to je obrovský ještěr, vemte si to, kdyby se tohle to rozmnožilo v přírodě, jo, během pár let, kdyby tady bylo na to klima, já bych se fakt jako bál. Fakt docela nebezpečný. A ulovit teda tohleto. No, každopádně, tohle není jediný důvod. Když se podíváte na ty prastaré matky v mytologii, taky mají jednu zvláštní vlastnost. Tato bohyně v Mezopotámii má vlastně podobnou mytologii jako egyptská bohyně Neith. Nebo jako mytologie, kterou si půjčila třeba později i Hera a další bohyně. Je to vlastně mytologie panenského početí. Neboli představa, že ta bohyně je tak mocná a plodná, že ona k vytvoření potomka nepotřebuje ani muže. Ona je samoploditelka. Ale není hermafrodit, pozor. Není to hermafrodit, co sám sebe oplodní. Ona je prostě žena, co zplodí potomka. Bez pomoci muže. No, možná si říkáte, tak panenský početí, to zní trošku jako Panna Marie. A ano, říkáme tím, že Panna Marie je tahle ta ještěří soška? Ne, pro konspiratiky pozor, neříkáme. Celý ten problém je vlastně zapeklitý. Když si vezmete, jak hlavně tehdejší lidi jako si toho mohli všimnout. No, si to všimli, asi toho varana uctívali, někde ho měli v nějakém chrámu a tam si všimli. Toho, čeho si všimli i chovatelé tady v zoo, vlastně po celém světě. Že i když ta varaní samice je třeba 10 let bez prostě samce, tak najednou zplodí vejce. A z něj třeba vyroste potomek. No, někteří biologové uvažovali, že by to mohlo být takový ten případ toho, jak si samice někde schovává tajně semeno a pak se oplodní ještě po čase. To by bylo docela chytrý. Ale s nástupem genetických rozborů bylo skutečně zjištěno, když rozebírali potomky té samice, že některý z těch potomků jsou po pohlavním spojení a některý jsou bez něj. Některý jsou jenom z genetické výbavy té samice. A zajímavý je, že v tomhle případě, já myslím, že i v případě docela dost dalších zvířat, to není jenom tak, že ta samice udělá svůj klon nebo kopii. Protože navíc dost často třeba to bývá i odlišné pohlaví. Tohleto panenské početí, zvané partenogeneze, znáte určitě možná od včel. U včel je to tak, že ty neoplodněný se stávají trubcema, takže samcema, a ty oplodněný jsou zase samičky, jo, který mají vlastně údajně stejnou genetickou výbavu jako ta královna, ale mají tam jiné vlastně složky, které aktivují do těch bílkovin odlišné části toho genomu, což je vlastně ten klíč k tomu, jak to celé probíhá. No a ti trubci, ti samozřejmě mají o jednu sadu většinou chromozomu míň, nebo někde chybí nějaký chromozom, teď nemyslím jenom v případě těch trubců, ale i těch jiných samců. A to je právě velký problém vlastně partenogeneze jako takový. Proč se takhle nerozmnožují samičky furt? A jde o to, že když oni vytvoří samičku, tak většinou to jako jakž takž jde. Ale vlastně se ničím nic neobohacuje. Je to jenom taková jako zálepka. Ale když vytvoří samce, což je vlastně jakoby zase výhodný, že jo, protože může oplodnit i samice, jo, kvůli přežití druhu, tak je tam jeden problém a to, že většinou tam ztrácí nějakou část genetické informace. A tím se genetika toho rodu vlastně ochuzuje. A kdyby tudíž ta samice měla dceru, která má plus minus stejný geny a samce, který má ale míň a oni se zkombinují, že jo, tak tam nebude žádný obohacení a dokonce ten potomek, vnuk té původní samice bude mít ještě méně genů. O čtvrtinu vlastně. Plus, minus, jo, když tak, jako to je jenom tak, jako uvažuju teoreticky, ono to samozřejmě probíhá mnohem složitěji. Tenhle ten problém je samozřejmě i důvodem, proč existuje to dvoupohlavní rozmnožování, kromě jiného, proč existují dvě pohlaví. Teď si říkáte, může tohle fungovat i u lidí, třeba u Panny Marie? Je možné, že se oplodnila sama. No, dokázaný je, že to je jenom u několika málo zvířat a nedávno se podařilo asi u myší to udělat. Je fakt, že u savců i u dalších zvířat to jde vyvolat. Ta partenogeneze skutečně jde vyvolat.
různýma jakoby vlivama na nějaký hormon nebo teplotu, jo, a takovýhle různý prostě věci. Problém je, že většinou při tomhle tom umělém spuštění ten zárodek zpočátku vypadá v pohodě, ale s pozdějším vývojem vlastně chřadne a nakonec je defektní. Tenhle ten trend existuje částečně i v té zvířecí říši. Dost často to třeba bylo, pozor, šralok je třeba jeden z tvorů, který taky umí se partenogeneticky rozmnožovat. To byste fakt jako nevěřili, že jo? Bílej žralok, známe to z těch filmů, nevím, jestli teda bílej to dělá, ale prostě takový jako známý tvor a přitom nevíme, že vlastně ta samička umí splodit potomky jenom tak, jako v pohodě, vlastně bez chlapa, když třeba dlouho žádnýho nemá. No, původně si vědci mysleli, že to jsou většinou defektní tvorové, ale pak se zjistilo i třeba v zoo, když je chovali nějakou dlouhou dobu, že dokážou přežít normálně do dospělosti, jo, ti žraloci. Takže asi, prostě nejsem biolog a tak dále, genetik, asi tam bude prostě nějaký rozpětí mezi tím, jestli ten plod bude defektní nebo ne. A pravděpodobně, čím složitější organismus to je, vezměme savce až žijou k lidem, tak samozřejmě ta pravděpodobnost bude vyšší. Takže se věci shodou, že u člověka by to asi prostě fakt jako moc nešlo. Zatím. Takže zatím to vypadá, že úplně přirozeně samo se to asi u Panny Marie nestalo. Na druhou stranu, bylo by to docela originální, vemte si, právě tam vznikne život ten muž a tak dále a tak dále. K tomu existuje ještě další teorie. Možná znáte teorii chiméry. Neboli toho, že dost často vzniknou dvojčata, že jo, při tom vývoji, a někdy ty dvojčata ještě splynou v jednoho zase. A tenhle ten tvor pak se vyvine normálně, je to takzvaná chiméra. A to se může dít právě i s těmito zvláštními potomky, ti, kteří jsou defektní. Tak pokud tou partenogenezí vzniknou dvojčata, ale ty se spojí do chiméry, tak vlastně tím, že původně byly defektní, ale byly spojeny, tak nějakým způsobem je to komplementární údajně. To je jedna z těch teorií, teda pozor, to není žádný vědecký fakt, je to jedna z teorií, který vyšel taky v National, blablabla, tohle ty vědecký časopisy. No a tím vlastně může ten zárodek přežít do zdraví dospělosti. Tím, že se sloučí tohleto. Tenhle týpek, který psal i ten článek, ten tvrdil, on to psal jako pro Marii asi a jejího syna Ježíše, že pokud by touhle chimérou vznikly jako muž a žena původně, dvojčata, který splynuli v jedno, tak může dojít u těchto hermafroditů. Takhle vlastně vznikají hermafrodity, že jo, i dneska. Jak je to možný, že jo? Prostě je to tím, že splynuli a dneska se i rodí prostě lidé, kteří mají jako malé množství, ale kteří mají obě pohlaví. A tvrdilo, že za nějakých okolností může vlastně dojít k tomu, že přirozeně obě ty části se jako oplodní. Někteří věci teda bych řekl, že to jasně popřou, protože pochybuji, že se to dá oplodnit samo, no kdyby náhodou. Takže možná Marie byla hermafrodit a sama se oplodnila. No vidíte, kam jsme se dostali vlastně od toho starověkého Sumeru, ale vidíte, jak to téma partenogeneze je skrz naskrz propleteno náboženstvíma. Jo. Je vlastně zvláštní, že třeba ta bohyně Neit v Egyptě byla zporobňována jak prsem kojí krokodýla, jo. To je fakt jako legrační obrázek, jak ten krokodýl se zakusuje do toho prsu, ale jakože saje, jestli jí to nebolí, nebo já nevím. A ona vlastně porodila, tato bohyně Neit, sama, partenogenezí, krokodýlího boha Sopka. Sobek. Jak příhodné. Stejně tak znáte ten příběh od Hery, že jo, ta porodila vlastně Hephaista údajně takhle sama. A najdeme obrovské množství dalších jako takovýhle postav. Je zvláštní, že to skutečně najdeme jak v mytologii, kde jsme si říkali, jo, to je prostě jasně přírodovědecký nesmysl. A pak najednou biologové zjistili, že v přírodě to skutečně existuje, ta partenogeneze. Myslím si, že je fakt zajímavý směr přemýšlet nad tím, kam by ta partenogeneze mohla vést a zda třeba opravdu základem jednoho z největších světových náboženství není vlastně, nechci říct genetický jako defekt, ale pokud by skutečně nějakou raritou mohlo vzniknout to, že z ženy takhle vlastně to vznikne třeba i skrz tu chiméru a podobně, ten potomek, jako třeba by se to stalo u Ježíše, tak je dost pravděpodobně, že tahle ta raritní událost bude vlastně uctívána, aniž ti lidé pochopili, proč to tak bylo. Nazvalo se to třeba panenský početí a je možný, že to ovlivnilo dějiny takhle daleko sáhle. Dejte mi vědět, co si vy o tom myslíte. Je taky provokativní téma. Dejte mi vědět taky, co si o tom myslíte, jak je zajímavý, že když člověk proskoumá tu sochu, jak zjistí, že vlastně to jednoduché vysvětlení je to ještě Bůh, vlastně vůbec nefunguje.
No, tak těším se, určitě se kouknu na stránky Světové náboženství a zase příště.